Ukryté v lesích a zavezené hlínou leželo téměř 70 let pískovcové sousoší svatého Floriana a Jana Nepomuckého ve výcvikovém prostoru Libavá na Olomoucku. Kam ho tam v 50. letech minulého století z náměstí ve městě Libavá nechal někdo odvést, tak to už asi těžko zjistíme, kdo to byl. Tu ztracenou památku teď náhodou objevili členové okrašlovacího spolku Lubavia. Několik tun těžká torza vykopali a chtějí je alespoň částečně opravit. Takže nacházíme se kousíček za hřbitovem ve Smilově, tady někde byl, tady byl kostel a náš člen našeho spolku Radim Dankaniču tady při pochůzce v terénu našel nějaké kamenné fragmenty a domníváme se, nebo z určitosti se dá téměř tvrdit, že tu jde o sochy svatého Jana Nepomuckého a svatého Floriana, které stály v Libavě na náměstí. Leta jsme po těch pomnicích pátrali. Takové informace byly, že leží u tankovky mezi Libavou a Heroltovicemi a ku podivu se našli tady. V podstatě je to logické, protože když se vyvážel z Libave různý materiál, který prostě tomu novému režimu nepasoval, tak Smilov byl vlastně nejblíž. Parta dobrovolníků vyzbrojená krompáči, páčidly a lopatami se ze země snaží vykopat těžké pískovcové kusy. Zatím je nám velmi líto, že vidíme torza těch těl a nevidíme nikde hlavu. No. Oni to tak surově prostě naložili na nějaké náklady, jak ty vojáci, a vysypali to tady prostě, jak kdyby vezli fůru kamenem. Jindřich Machala, vedoucí okrašlovacího spolku Lubavia, výkopové práce vede. Už teď ví, že sochy, které jeho kolega Radim Dankanič náhodou při hledání hub objevil, naprosto bez pochyby pocházejí z Libavského náměstí. To byla úplná náhoda. Byl jsem sám překvapen, že to tady takovou dobu vydrželo, ani nikdo si toho nevšiml. Ty sochy údajně měly být vlastně zavezeny někde do tankové cesty, nikdo nevěděl jejich osud. No a zdá se mi to pořád ještě neuvěřitelné. Ten kříž je ulomený a pod tím je ještě další kus. Vykopaná torza špinavá od hlíny a mechu teď s dobovými fotografiemi srovnává historik Jiří Glonek. Vypadá to, že to bude svatý Jan Nepomucký. Má na sobě ten ornát, už jsme tam odhalili kříž, který držel v jedné ruce a je to takové typické provedení toho svatého Jana. Vykopat svatého Jana není vůbec jednoduché, protože je zapletený v kořenech jasanu. Snažíme se, aby jsme to nepoškodili. Je to takové postupné odhrabávání a je to teda hodně těžké. O tom, kdo a kdy rozhodlo o odstranění sousoší z Libavského náměstí, žádné záznamy nejsou. Budeme teprve zkoušet dohledávat, ale předpokládá se, že to bylo v 50. letech, když se asfaltovalo náměstí v Libavě. Moc starších památek v Libavě není a obecně tady se nedochovalo, takže když pomineme starou vodu, takže je to kus libavské historie, který zmizel a který se teda podařilo znovu nalézt. Všechny nalezené části sousoší členové spolku musí očistit. Pokud tomu bude nakloněno vedení obce, rádi by památku nechali zrestaurovat a umístili na její původní místo. Svatý Jan Nepomucký vstává po 70 letech ze země. No, jaký je teda plán? Dnes bychom rádi ty sochy prostě odhalili, vytáhli, dali je bokem, ať vidíme, co z nich vlastně zbylo. A takové ty menší fragmenty naložíme, odvezeme na Libavou ke kostelu nebo do kostela, aby to některý neuvážený člověk, kdyby tady náhodou někdo kopal, tak tady nenadělá víc škody, no a ty větší necháme na místě, podložíme to a musíme sehnat nějakou techniku, a aby se to odvezlo. Thank you.
Pokud jde o to, co s tím, tak zatím nevíme, to se budeme muset poradit. Je to tedy v podstatě unikátní nález, který bude nutno řešit jak s obcí, tak s vojenskými úřady a pak se domluvíme, co tedy s tím, kam to vlastně přijde. Patrně zadní strana toho kříže, kde je v rozích letopočet 1769. Uprostřed té jednoduché kartuše jsou nějaké zkratky, to musím ještě vyluštit. Zlibavá Lenka Kratochvílová, Radiožurnál. Tak.